Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásné, náramné a úžasné čečinky mazlivé princezničky Mžurky srdíčkové. Mžurinka krásná, pochází přímo z Vrbičán, přitoulala se na zahrádku moc hodných lidiček, který začali krmit, ono tam začalo ujídat slepičkám na statečku a dostala se do útulku tak, že si lidičky všimly, že ona má něco s očičkem a měla opravdu ošklivě poraněnou vlastně oční třetí víčko, mžurinku, a proto je taky mžurka, srdíčková krásná, to ji vymyslela paní doktorka, je krásné jméno. No a podstoupila tedy operaci, to třetí víčko jí bylo sešitý, kočička byla rovnou kastrovaná, protože už je ve věku a je to krásná holka. My jsme se nakonec dohodli, že ji nebudeme vypouštět zpátky, protože je to mazlidýlko a že jí budeme hledat nový domov v bytových podmínkách. Teď pozvolna odčervujeme, v průběhu času a hojení vypadl steh jeden z očička, ale je zkontrolovaná očním specialistou a tam žurka oční, to třetí víčko je krásný, nezavazí tam kočičce, může to tam zůstat tak, jak to je, a žurinka je náramná, takže ona pozvolna hledá nový domov a hlásí se o pozornost, abyste věděli, že skutečně je to mazlidýlko a že by uvítala nějakou prima rodinku, která by jí dala zázemíčko. Je úžasná. Ona i vlastně v té původní lokalitě tak jako přišla nenápadně na ten stateček a hledala si tam pozvolna cestu k těm majitelům, kteří ji krmili, nakonec ji i dokázali pohladit, ale stalo se, že došlo k tomu, že to očičko bylo poraněné, že šla do útulku a že jsme zjistili, že to je mimořádné mazlidýlko a že jí ten nový domov budeme tedy hledat. Takže o mžurinku se můžete hlásit, přátelé, je to úžasná kočička, úžasná princeznička. A my vás všechny zdravíme, mějte se krásně, stehy z bříška máme sundané už taky, tady máme krásný nádhernou ranku zahojenou a pa, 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 naschledanou.